tady je Radžní Šava, srdečně vítám u miničtení a v miničtení se podíváme na záležitost, o které se chcete rozhodnout. Já k tomu použiju Sibyliny kartičky. Já jim říkám Sibyliny, ale oni se tak nemenujou. A uvidíme. Uvidíme, co z nich tady vyplyne. Štíři, skopci, budou řešit nějaký čistý záměr. Tak, nicméně máme tady muže, kralevice, nebo krále, se dvěma mladíky po boku. Je to jako kdyby to byl otec a dva synové, ale protože to obecný výklad pro všechny, a může to být i matka s dvěma dcerami. Jo, konec konců máme tady takhle v rohu panu Marii. Je to tady hodně o tom, že vlastně ti chlapci jsou břemenem pro tu osobu a ta osoba je na to sama, i když může být v partnerském vztahu, může být a nemusí. Pokud je v partnerském vztahu, působí tu andělské energie od Panny Marie přes anděla do vztahu, což přináší klid. A pokud tam je člověk sám v té záležitosti, tak pak potřebuje mnohem víc soustředěnosti, válečné energie, jo, aby člověk vlastně prorazil nebo něco dokázal. Takže tam je potom zcela jiná kvalita klidu. Tam je víc takového sebeuspokojení. A to sebeuspokojení pak je ještě v tom, jestli jsem se dokázal dobře poprat se svým osudem. A v tom případě, že tam je partner, tak tady vychází, že vlastně jsem o něco ochuzený. Ačkoliv si to neuvědomuji. Takže tady ty karty jako kdyby v té záležitosti nadržovaly těm, kteří jsou sami. A konec konců tady je i pak příslib nějakého vztahu. Ale zároveň ten vztah je i klíčem k té druhé větvi, těch zadaných. Ale ti jsou ochuzeni o ten pocit sebeuspokojení a toho, že zvládli nějakou životní zkoušku. No a mně nechodí, že by to bylo špatně. To zase jako tady nechci tvrdit. Prostě každý máme trošičku jiný osud. Někomu je dáno, že je ve vztahu, založí si rodinu. Někomu je dáno, že se rozvede a zůstane s dětmi sám. Nicméně tady ty karty jako kdyby chtěly po vás, abyste si trošičku víc porovnali v této záležitosti, o které se rozhodujete, abyste se víc rozhlédli kolem sebe, pokud tam jsou zvlášť zainteresovaní jiní lidé. Co to pro ty jednotlivé lidi bude vlastně v té záležitosti znamenat? Pokud byste ku příkladu rozhodovali, komu dáte práci, tak vlastně máte přihlédnout k těmto informacím, jestli je svobodný, rozvedený, jestli má partnera, nemá partnera, ve smyslu jaké kvality se vlastně probudily v tom člověku. To znamená, nejde o jejich status, jde o to, jaké kvality v sobě probudily. A třeba zrovna hledáte někoho, kdo je sebejistější,
protože tam má pocit toho uspokojení, že nad osudem vyhrál. A nebo naopak potřebujete ve své záležitosti někoho, kdo je jakoby měkčí, jo? Kdo je netolik průrazný. A pak zvolíte třeba někoho z této roviny. Hodí mi levé křídlo, pravé křídlo. Tady se ukazuje na vládkyni a na společnost. Jako kdyby ta vládkyně ráda pobývala ve společnosti. Ale chodí mi, že to je ta, která je oddělená, která je nezadaná. A pak tady máme, ne vládkyně, ale spokojenou ženu, zajištěnou ženu. A ta zase ráda spravuje nějaké portfolio něčeho. Jedno, co to je, jestli to jsou obrázky, diapozitivy, a, nebo soubory, a nebo jestli to je nějaká faktura přijatá, vydaná. Zdá se, že tady jako kdyby jsme dělali nějaký výběrový řízení na něco nebo na někoho. A pokud byste šli někam na výběrový řízení, tak nemusíte mít hned vystrčený růžky, když se vás někdo ptá, jestli jste svobodní nebo zadaní. Samozřejmě, že by vám tam běžela klasická úvaha, no jasně, teď zjistí, že jsem sama, že prostě táhnu dvě děti, onemocněj mi, já nedostanu práci. Abyste na to nekoukali hned takhle vztahovačně, ale víc z tohohle z toho úhlu pohledu. Zajímavé je, že tady na té straně není potřeba tolik péče o tu osobu jako tady. Jo, tady ta osoba. No a budu mít pracovní telefon a budu mít svoji kancelář a budu mít... Je, to je super, že mám práci, tak se do toho můžu pustit. Že tady je nějakým způsobem větší zhýčkanost a opravdu se mi chodí říct zhýčkanost. Že samozřejmě, že by tuhle tu osobu potěšilo mít to taky, ale říká si, tak ono to přijde ve správný čas, nebo si ve správný čas o to řeknu, a tady už se to jako říká od začátku, aniž by ta osoba něco ještě prokázala, dokázala. Dává vám to smysl? Jako výsledek? No, tady se mi potvrzuje znovu jenom to, že to je dobrá osoba do kanclu, jako, že jako na tu archivaci a na ty portfolia. A tady je to víc o cizině. Poznávání cizích kultur. Možná si máte i sami ujasnit trošičku svoji náplň práce. Nechodí. Ale proč je to důležitý? Karta péče, nemoci. Kdo ví, třeba tady někdo onemocní, dostane výpověď, otevře se nová pozice. No a vy půjdete na konkurs. A proč ne? Možná vám nějaká kamarádka dohodí nějakou práci. No nevím, vypadá to, že se to všechno točí kolem té práce. Ale zajímavá je ta výchozí pozice. Jsem obklopen dětmi. Otázka je, co potom ti svobodní. Jo? Co ty, kteří nemají ty závazky, mi přijdou, že spadají do téhle z té strany. No a mají mít na vědomí to, že tam někdo přijít může. Přičemž tady v kartách... To tu máme. No jo. No tak takhle, přátelé, takhle vyjevily karty. Napište mi do komentářů, co se vám u toho otevřelo, co jste tam vnímali, jako, že to s váma rezonuje. A, protože mě to hodně zajímá v tomhle tom případě. Protože vykládám na záležitost, o kterou se rozhodujete, a pořád toto mluvilo o práci. Tak nevím. Dejte vědět. Pa, pa.